Ahoj, vítám vás u nového videa a vím, že jsem vám naposledy sliboval Pogbu a rozbor hry Manchester United, jak budou moc hrát bez Paula Pogby. A tohle video bude a bude následovat hned po tomhle ještě tento týden. Každopádně včera jsem si přečetl vlastně zprávu, která poukazovala na rozhodčí, respektive konkrétně na to, jak rozhodčí ovlivňují zápasy, a byl tam jeden z mého osobního pohledu nejlepších rozhodčích Premier League, kteří kdy vůbec dokázali, nebo měli takovýto cítění pro hru. Jasně, udělal několik špatných rozhodnutí, ale to udělal úplně každý. Ale spíš mi jde o to, že pod ním se mi líbily fotbalové zápasy nejvíc, protože on dokázal tu hru nechat plynout, zbytečně tu hru nekouskoval a měl přirozený respekt hráčům. Samozřejmě, každý rozhodčí má svoje mouchy, i Mark měl několik afér, které nejsou úplně příjemné. Každopádně, já ho osobně považuji za jedno z těch lepších. Ale dočetl jsem se příběh, ve kterém on úmyslně ovlivnil zápas a teď už se k tomu přiznal, a vzhledem k tomu, že už není v Premier League, tak už se k tomu přiznat může, a teďka vám jenom nazdílím přesně to, co on řekl v tom rozhovoru, a potom se k tomu vyjádřím. Takže teďka cituji rozhovor Marka Klatenburka. Jestli měli se mnou soudcované zápasy nějaký styl? No, byl tu jeden specifický zápas. Bitva o Stamford Bridge. Ten slavný zápas, díky kterému získal Leicester titul. Ten zápas byl divadlo. Do zápasu jsem šel s tím, že nechci, aby Tottenham vinil Marka Klatenburka z toho, že nezískal titul. Měl jsem jim dát 3 červené karty, ale nechal jsem je zničit sama sebe. Aby ve všech médiích a po celém světě znělo, Tottenham přišel o titul. Když bych jim vyloučil 3 hráče, co by se psalo? Klatenburg připravil Tottenham o titul. Tohle by se psalo, pokud bych jim vyloučil 3 hráče, které jsem jim podle pravidel měl vyloučit. Když potom Hazard střelil vyrovnávací branku, tu atmosféru jsem nikdy na žádném stadionu nezažil, protože Chelsea zabránila svému rivalovi v zisku titulu. Následuje otázka redaktora, takže jste ten zápas úmyslně ovlivnil? Klatenburg odpovídá, pomohl jsem mu. Můj styl pískání měl na ten zápas určitě pozitivní vliv. Jiný rozhodčí by k tomu možná přistoupil přesně podle pravidel. Tottenham by dohrával v 7 nebo 8 lidech, nejspíše by prohráli a hledali by výmluvy. Já jsem jim ale tu možnost nedal, protože můj plán byl nechat je, aby se o titul připravili sami. Tohle byl hodně zajímavý a především upřímný rozhovor, protože jen tak někdo se nerozkecá o tom, že úmyslně ovlivnil zápas. To určitě není téma, nebo není to nálepka, kterou chcete mít. A za mě v první řadě respekt, že tohle vůbec vypustil. Samozřejmě, odešel teď z Premier League, to není úplně věc, za kterou mu fandím, že odešel z Premier League, protože byl to jeden z těchto rozhodčích a určitě by bylo lepší, kdyby v Premier League zůstal. Každopádně, Markuš je pryč a spíš bych se v tomhle videu chtěl jenom v krátkosti zaměřit na to, jakým způsobem vlastně soudíme, jestli rozhodčí ovlivní nebo neovlivní zápas. Protože prakticky pokaždý, když rozhodčí udělá nějakou chybu, tak se řeší, že je podplacený a podobný další nesmysly. Což je z mýho osobního pohledu úplná blbost, protože nemůžete podplatit někoho, kdo už teď vydělává miliony. Co mu chcete dát? Co mu chcete dát, když už ty peníze má? Takže tohle je jedna věc, kterou bych asi úplně uzavřela, z mýho pohledu úplně bezpředmětná. A co se týče chování, konkrétně chování Marka v tomhle případu, tak za mě naprosto správný, protože on má pravdu. On kdyby vyloučil hráče Tottenhamu 2 nebo 3, a i když by to bylo podle pravidel, tak stejně by byl on ten, kdo by byl označován za důvod, proč Tottenham nezískal titul. A zase, není to nic proti Tottenhamu. Já jsem obrovský fanoušek práce Pochettina. Za mě je to absolutně fantastický kouč a v posledních letech jeden z nejlepších, nejenom v Premier League, ale celkově. Samozřejmě chybí mu trofej, ale jinak je úžasný. Každopádně, co se týče pohledu Marka, tak za mě 100% to udělal správně, protože ano, mělo by se jednak podle pravidel, ale zároveň jsme jenom lidi a zároveň je tam potřeba dát i nějaký emoce a nějakou empatii v tom, že jasně, kdyby Tottenham potom vyhrál titul, mluvím teďka úplně jinak. Jo, mluvím teďka úplně jinak, protože by o titul přišel Leicester několika chybama Marka Klatenburka. I když on ty chyby neužil a udělal je schválně, takže potom by se mohlo řešit, že kvůli tomu, že on ty hráče nevyloučil, tak Leicester přišel o titul. Ale podle mě už to bylo v takové situaci, že už bylo naprosto jasný,
že Leicester ten titul získá. To už by museli být hodně, hodně dole a prohrát prakticky úplně všechno. Což bylo velice, velice nepravděpodobné. Takže Klatenburg tam šel s tím. Už je prakticky jasný, že Leicester získá titul. Teď už je jenom otázka jak. Jestli se bude mluvit o tom, že Tottenham měl v tom klíčovém zápase, kdy se oficiálně titul rozhodl, vyloučený tři hráče, anebo ten zápas prohrál sám. No, respektive neprohrál, remízovali, ale remíza znamenala titul pro Leicester. Takže za mě si myslím, že tohle udělal správně a spíš než nějaký tady názor jsem vám chtěl nazdílet tenhle příběh, protože nemyslím si, že je to úplně normální nebo úplně přirozený, že by rozhodčí sdílel takovýhle svoje emoce. Nemáme žádný rozhovory s rozhodčíma. Nemáme. Po zápase máme rozhovory s trenérem, s hráčema, ale rozhodčí nikdy nejsou, ok, jsou probíraní v médiích, ale nejsou zodpovědní, nemusí se zodpovídat před médiem, nemusí odpovídat na otázky novinářů. Což je třeba jedna z věcí, která si myslím, že by měla být taky součástí fotbalu. Nevím, samozřejmě je to jenom takovýhle námět, který měl se teďka konkrétně mě napad, ani jsem neměl připravené nic, ale je to jedna z věcí, která by třeba taky mohla se v budoucnu do fotbalu zapojit, aby jsme více věděli o rozhodčích a více znali rozhodčí. A možná k ním měli i trošku jiný vztah, protože teďka momentálně rozhodčí nejsou úplně přátelé fanoušků. Takže asi tak, asi nejdůležitější věc, chtěl jsem vám nazdílet tuhle storku. A co se týče Pogby, tak ještě před zápasem s Manchesterem City určitě udělám rozbor, jak bude hrát Manchester United bez Pogby, a to nejenom proti City, ale celkově. Takže se můžete těšit na několik taktických variant. A no, máte se na co těšit. Ale pro dnešek už je to všechno. Doufám, že se vám i takovýhle sdílecí video líbilo. A vidíme se zase příště. Čau, čau. Otázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.mourinho-kniha.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím, a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud jsi tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmíš zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním, to znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.